Chlípný švagr. Manžela Honzu jsem potkala, když mi bylo 20. Rok jsme jen randili, pak jsme spolu začali bydlet, přišla svatba, první dítě, druhé dítě a byt jsme vyměnili za rodinný dům. Honzův bratr Tomáš bydlel hned vedle nás, protože oba bratři zdědili po rodičích sousední pozemky. Tomáš žil sám. Neměl děti, byl učitel, samotář a morous. Sotva mě pozdravil a i přes veškerou snahu jsem s ním nikdy nenašla společnou řeč. Kritizoval moji postavu po dětech a smál se, když mi něco nešlo. V létě jsem často chodila na zahradě jen v plavkách a viděla ho, jak mě pozoruje zpoza plotu. Někdy ještě vykřikl, ta naše Jana, jak ta se nese? Začala jsem ho mít plné zuby a jednou jsem si to s ním šla vyříkat. Co máš za problém? Proč mě pořád jen kritizuješ? Koukal na mě a řekl, že to napraví. Od té doby byl skutečně úplně jiný. Začal s námi trávit více času a když šel kolem mě, plácnul mě po zadku nebo pohladil po vlasech. Myslela jsem, že schválně zachází do extrému, ale měla jsem i trochu radost, že máme konečně lepší vztah. Jednou o víkendu vzal Honza oba syny na chatu a já byla doma sama. Tomáš na mě volal, ať přijdu, že budeme grilovat. Pili jsme, smáli se a povídali si o všem. Když byla tma, navrhl, že se vykoupeme v jeho nafukovací vířivce na zahradě. Posilněna alkoholem jsem souhlasila a zvedla se, že si půjdu pro plavky. Zastavil mě slovy, že on plavky nenosí a budeme oba bez nich, bez tak je tma. Vířivka byla krásně teplá. Tomáš úplně stichl. Ptala jsem se, co se děje, ale neodpovídal mi. Sedla jsem si blíž, aby se mi svěřil. Podíval se na mě a začal mě líbat. Rukou se dotkl mého stehna a zeptal se. Mám přestat? Neřekla jsem ani slovo. Začali jsme se milovat. Takovou vášeň jsem dlouho nezažila. Když bylo po všem, běžela jsem domů. Měla jsem strašné výčitky. Ráno přijel manžel s dětmi a já se snažila, aby na mě vůbec nic nepoznal. V tom zaklepal Tomáš. Ahoj všichni, jak jste si to užili? My si to s Janou užili moc! Krve by se ve mně nedořezal. Ale manžel se smál a vyprávěl, jak chytali ryby. Tomáš byl od té doby u nás téměř každý den. Vždy utrousil nějakou uštěpačnou poznámku. Tak co, Janičko, už si to Honzovi řekla? Vyděšeně jsem koukala, Honza nechápal a Tomáš si vždy vymyslel nějakou hloupost. Jednoho dne ke mně přišel až do ložnice a řekl, tak podívej se, buď se mnou budeš spát, nebo Honzovi všechno řeknu. Prosila jsem ho, ať mi neničí rodinu, že to byl opilecký úlet. Jen ho to povzbudilo ve výhruškách. Bála jsem se, že o Honzu přijdu, a tak jsem se s Tomášem zase spustila a doufala, že mu to bude stačit. Nestačilo. Vyhrožuje mi, že mě zničí, že se budu muset odstěhovat. Každý večer mi od něj chodí SMSky. Spím s ním pravidelně a jsem psychicky úplně na dně. Honzovi se bojím říct pravdu a Tomáš mě drží v šachu. A konec pekla je v nedohlednu.